Dobrý den. Já jsem vám včera slíbila, že se ještě vrátím k tomu dotazu, k dotazu pro Milenky. My už jsme se včera podívali na to, proč váš partner, teda váš milenec, proč odchází k té ženě, se kterou tedy má nějaké, dejme tomu, oficiální partnerství, proč se k ní vrací, proč se vrací k ženě, se kterou de facto ani nežije, tak jak to bylo napsané v tom komentáři. A teď se ještě na to podíváme dál, protože já jsem měla prostě pocit, že ty karty mi chtějí říct ještě něco dalšího. Já ještě než začnu, ještě než se na to podívám úplně, tak bych chtěla moc poděkovat za lajky, které dáváte mým videím. Chtěla bych poděkovat za vaši krásnou zpětnou vazbu. Chtěla bych poděkovat i za vaše e-maily, za tu inspiraci, kterou mi v e-mailech posíláte. A zase bych chtěla připomenout, že třeba i tenhle dotaz je opravdu už hodně starý. Jo? On už je několik týdnů starý a já jsem se k němu měla šanci a čas dostat až teď. A tím chci jenom některým z vás, kteří jste mi posílali své dotazy do e-mailu, říct, prosím, mějte trpělivost, to fakt jako může trvat několik týdnů, než se na vás dostanu, než na vás přijde řada. Já si uvědomuju, že ta vaše situace někdy, že vy máte prostě pocit, že byste tu odpověď potřebovali teď hned, ale to tady říkám už po několikáté, není úplně v mé moci na všechny ty dotazy odpovědět teď hned a všechna ta videa, která se týkají těch vašich otázek, prostě natočit teď hned. Mějte fakt trošku trpělivosti, prosím vás o to. A když jsme u těch teda komentářů, ještě než se, já vím, že to zase tady se rozkecám a že to zase to video bude dlouhé, což nikdy nechci a potom se mi to nikdy nepodaří. Ale když už jsme u těch komentářů, tak já bych si tady chtěla pozastavit nad jedním komentářem, který mě tak trošku jako rozesmál na jednu stranu, na druhou stranu mě trošku jako zvedl ze židle, ale já vlastně ani nevím, jestli na něj budu reagovat, pořád si to tak v sobě přemýlám, jestli na něj nějak jako reagovat, nebo jestli to nechat být, protože to prostě je dotaz od člověka, který mi teda psal. A teď zjistila jsem, že to nepsal jenom mě, a že tady tenhle úplně stejný komentář teda posílá ten člověk, ten anonymní hledač pravdy i jiným kartářkám na internetu, kterých si moc vážím, vážím si jejich práce a i u nich teda se objevuje tady tenhle komentář úplně stejného znění. Takže vážení hledači pravdy, jako Ctrl-C, Ctrl-V, to je jako super, že to umíte, ale jestli teda chcete někoho obracet na svoji víru, tak možná by to chtělo trošičku jako inteligentnější a chytřejší přístup. On tam psal ten člověk, že všechny kartářky schoří teda v ohni pekelném nebo schoří plamenem. Já nevím, já si to nepamatuju, já si odmítám prostě slovo od slova prostě pamatovat tady tyhle, jako tohle bludářství, tyhle bludy. Já vím, že se to objevuje teda v Biblii, že se to objevuje ve nějakém zjevení Jana. Já možná teda, jestli se na to díváte, vážený teda anonymní hledači pravdy, tak já bych vás chtěla poprosit, neberte si ta antidepresiva častěji, píšte mi tady tenhle komentář častěji, já se vždycky jako pobavím u toho, ale zkuste na druhou stranu trošku zapřemýšlet, jo. A zkuste zapřemýšlet nad tím, jestli opravdu je dobrý přístup a dobrá cesta pokoušet se obracet někoho na svoji víru tím, že mu bude něčím hrozit. Jo? To je jedna věc. Další věc je, opravdu si myslíte, a teď podívejme se do historie, opravdu si myslíte, že ten Bůh, na kterého vy se odvoláváte, ten Bůh, který nás miluje úplně všechny stejně, ten Bůh, jehož my jsme děti a který nás opravdu miluje, ať už jsme v jakékoliv situaci, ať už jsme v jakémkoliv sociálním postavení, ať už jsme král nebo žebrák, ten Bůh, který nás všechny pokládá za svoje děti, opravdu si myslíte, a teď se podívejme do té historie, že bylo v jeho zájmu a že opravdu měl v úmyslu to, co dělali potom fanatici, jako vy. Fanatici, kteří vymýšleli kladiva na čarodějnice, kteří prostě zinscenovali nějaké, dejme tomu, inkvizitorské procesy, ve kterých schořili desítky, stovky a tisíce lidí. A
kdy skončily na hranicích teda ženy, které se snažily pomáhat druhým lidem, protože ti inkvizitoři je označili za čarodějnice, kdy na hranicích schořily třeba ženy, které se snažily pomoct děvečce od jejího, dejme tomu, outěžku, od toho těhotenství, ke kterému ale ona třeba přišla tím, že ten sedlák, u kterého pracovala, ji znásilnil někde na slamníku. A teď teda, když nehledě na to, že tady v těchto procesech na hranici skončily nejenom teda tyhle v uvozovkách čarodějnice, ale skončily tam i lidi, které vaše církev chtěla připravit o majetek. Jo, tam prostě potom už nešlo jenom o tu víru. Opravdu si myslíte, že ten Bůh, který nás miluje všechny stejně, takhle, jako pro kterého jsme jeho děti, opravdu si myslíte, že bylo v jeho zájmu prostě nějaká, dejme tomu, netolerance. Vždyť takový fanatici, jako vy, oni úplně zničili, vypálili, vysekali posvátné háje našich předků, jako Slovanů, kteří teda neuznávali toho jednoho boha, ale pro ně to bylo prostě náboženství, pro ně to byla víra, která tady byla staletí. A bylo to něco, co bylo prostě spjaté s tou matkou přírodou. Bylo to moudro, které vycházelo úplně z lůna země. A fanatici jako vy se rozhodli tady tyhle jejich háje prostě vykácet, vypálit a násilím jim vnutit tu svoji pro ně jedinou možnou víru. A teď fanatici, jako vy, oni se postarali o ten rozkol v té křesťanské církvi, protože tady docházelo, a víme to teda z těch husitských válek, tady docházelo k obrovským prostě hádkám a k umírání tisíců nevinných i lidí, dětí, žen, které s tím neměly nic třeba společného. A jenom proto, že křesťané se nedokázali domluvit, jestli teda se bude nebo nebude přijímat pod obojí, jaký ten styl té víry je teda pro to křesťanství v pořádku. Jo, a potom proto teda vznikaly ty války. Díky fanatikům, jako jste vy, vážený pane, díky nim my křesťané, my Evropané, teď prostě jsme z většiny nevěřící. A ta naše víra je podkopaná a díky tomu tady je ta hrozba, že prostě budeme zahlceni nějakými, dejme tomu, lidmi z východu, kteří tady tohle s tou svojí vírou to nedopustili, jo? Kteří prostě tu svoji víru a to svoje náboženství si zachovali. Oni to jsou taky fanatici, to já tady nebudu je hájit a nebudu říkat, že nejsou, ale nějakým způsobem se k tomu dokázali postavit tak, že ta jejich víra je jednotná. Takže jestli mě budete chtít pobavit, napište mi zase Ctrl-C, Ctrl-V, jak víte, už jsme si o tom říkali, že jo, že to takhle funguje, tak mi to tam zase dejte, ten komentář. A já ho budu asi ignorovat, jo, já už si myslím, že jsem k tomu řekla svoje. Dobrá, takže já už jsem se tady zase rozpovídala, nevím ani jak dlouho už tady hovořím k člověku, který vlastně mi ani za to nestojí. Možná to teďka byla ztráta času, protože jemu to prostě do toho mozku nedoputuje a furt se bude tady snažit jako čtít oheň a síru. A jestli si myslíte, že kartářky dělají něco teda špatného, za co by mohli viset, nebo viset, vy nám hrozíte tím ohněm, že jo, a tak za co by měli hořet, tak si to myslete dál. A snažte se nás tady tímhle zastrašovat, snažte se nás jako obracet na tu svoji víru, ale já si myslím, že ta vaše víra, ta naše víra, ta křesťanská víra spočívá v toleranci. Miluji bližního svého. Když někoho miluju, tak se ho nesnažím prostě zastrašovat. Sorry, ale tohle si o tom myslím. A teď jako myslete si a dějte si, co chcete. Já vás nesoudím, já si vás nesnažím obracet na tu svoji, dejme tomu, cestu. Tak nedělejte to ani vy. Je to úplně zbytečné, ničeho tím prostě nedosáhnete. Tak, teď pojďme teda na ty milenky. Už končím tady s tím pánem. Už jsem s ním strávila daleko víc času, než by si jako zasloužil. A když ani on si nedal tolik času na to, aby tam napsal teda každé z nás něco jiného, aby teda si vzal na to čas a napsal tam každé z nás něco konstruktivního, jenom prostě někde něco skopíroval z nějakého zjevení Jana a tím se tady ohání a ohání se tím jako napříč YouTube, a tak já už fakt jako nebudu plýtvat časem na takového člověka. Dobrá tedy. Tak, pojďme na ty milenky.
My jsme se tedy v tom včerejším dotazu ptali a díky dotazu, díky komentáři pod jedním mým videem na to, jak to je tady s těmi milenkami. Ten dotaz zněl, mohla byste prosím udělat výklad i pro milenky, taky to nemají jednoduché, když někoho milují a on se stejně stále vrací k ženě, se kterou ani nežije a nemají děti. Proč s ní teda je? Tak na to, proč s ní je, už jsme se podívali včera. Já jsem říkala, že je mi to líto, že jsem vás asi nepotěšila, nebo že ty karty, které byly přede mnou, že vás asi nepotěšily, že jste možná čekali jiný vzkaz od toho. A taky jsem ale říkala, že pro mě to ještě není jako konec, že mám pocit, že ty karty mi chtějí říct ještě něco dalšího. A nechtěla jsem, aby to video bylo zase hodinové, tak jsem to prostě takhle rozdělila. A mě teď ty karty říkají jako, oni jak kdyby se divili, co vás v tom vztahu jako drží, co vás drží u tady tohohle muže. Vy s tou osmičkou mečů možná, a já už půjdu na ty karty, jo, rovnou. A mně to přijde, jak vy, kdybyste se prostě dobrovolně drželi někde v nějakých poutech, v nějakých okovech, v nějakém, dejme tomu, omezení. A teď jako, proč si to děláte, jo, proč? Jak kdybyste měli pocit, že si jako nezasloužíte nějaké štěstí, jo? Jak kdyby vy jste sama ten člověk, který sám sebe omezuje vlastními nějakými, dejme tomu, prostředky. Jo? Máme tam ženu, která je teda obklopená meči, ačkoliv to obklopení není úplně takové, že by jako z toho, dejme tomu, sevření těch mečů nemohla vystoupit. Ta má krásný prostor, když by se teda rozhodla z toho vyjít, tady z téhle situace, tak ona může a může si úplně krásně sundat ten cár té látky z očí, aby teda mohla vidět, aby mohla prohlédnout a může si úplně klidně sundat i ta pouta, ale jak kdyby jako sama sebe držela tady v téhle situaci. Ona to může udělat, ale jako dobrovolně tam zůstává. Jo? Něco, vy něco prostě v sobě potlačujete a držíte se dobrovolně tady v téhle pozici, dejme tomu jako oběti. Jo, vy to možná intuitivně víte a cítíte, že byste se měla rozhodnout z toho vyjít, tady z toho začarovaného kruhu, ale něco, jak kdyby vám bránilo prostě udělat ten krok dopředu. A teď jako co to je, jo, máme tady tu desítku holí a vy nejenom intuitivně, ale už i rozumem víte, že je toho na vás moc, že jste si prostě vzala moc velké sousto. A tahle karta vám radí odložit ty hole. Vy už nemůžete dál je takhle vláčet, to prostě není už dál ve vašich silách, to už jako je přes tu vaši fyzickou sílu a ono to může všechno spadnout. Když to nepustíte aspoň jednu hůl z toho, anebo třeba je tam pusta, nechte je tam všechny a půjde se vám mnohem líp, ale když to neuděláte, tak ono vám to stejně, když uděláte ještě ty další dva nebo tři kroky, anebo jenom jeden, ono vám to stejně může spadnout. Tady tahle karta přináší prostě takovou beznaději, jo? A přináší vám starosti a zátěž, ale zase je to zátěž, kterou my dobrovolně si na sebe nakládáme. Vy ty hole jste jako dobrovolně tam někde si naložila do té svojí náruče a teď jako dobrovolně je nesete. Ale proč? Máte pocit, že jste na všechno sama, máte pocit, že prostě jak kdyby bojujete s nějakýma větrnýma mínama, ale proč to jako, proč to děláte? Proč? Co vám to přináší? Co vám to, mě ty karty tady neříkají nic, že by vám to přinášelo něco, co by aspoň v náznaku mluvilo o radosti. Máme tady pětku pohárů, to je prostě zklamání. To je taková fakt jako sklíčenost, deprese, ale zase tohle je karta, která úplně stejně jako ta osmička mečů nebo desítka holí radí. Odložte něco a ono se vám uleví. Oplačte tam ty vylité poháry, oplačte to, o čem vy máte pocit, že jste o to přišli, smiřte se s tím, smiřte se třeba s tím, že už ty poháry teda definitivně rozlily, ale vezměte to jako nějakou poučnou zkušenost, oplačte to, opusťte to, odpusťte to a běžte dál za váma, tam nebo vedle té ženy, tam někde, kde teda ona se nedívá, tím směrem, kde se nedívá, tam jsou ještě další dva plné poháry. Vám se nerozlilo úplně všechno, vy jste nepřišla úplně o všechno.
jako vám tam ta naděje ještě pořád existuje, ta naděje tam ještě pořád svítí ve formě těch pohárů, tak si vemte ty plné a ty prázdné tam prostě nechte. A tahle karta vám radí, že prostě je potřeba něco jako ukončit, dobrovolně se rozhodnout a ukončit už to svoje trápení. Ukončit ty svoje pocity, dejme tomu trpkosti a frustrace. Vy možná jste vystřízlivěli z nějakých svých jako snů, jo, vaše sny se mohly zhroutit společně s těmi rozlitými poháry. Ale ona tady, tahle karta naznačuje i nešťastnou lásku. Jo, a možná naznačuje neschopnost najít si partnera, ale proč? Proč vy si prostě do života přivoláváte a necháváte si tam úplně dobrovolně tady tuhle, takovouhle situaci? Já už jsem tady několikrát mluvila o tom, že jsem původně měla v plánu vykládat karty a nahrát vám si nějaké meditace. A ono se to pak nějak jako zvrhlo v to, že mě těch vašich stimulů a těch vašich, dejme tomu, návrhů na výklady přichází tolik, že já nemám prostor a čas ty meditace nahrát. Teď do toho ještě jsem měla ty úžasné geniální nápady na kouzlení, na čarování a na ty příběhy, čehož nelituju. To prostě byly z toho začátku takové stimuly. Já jsem prostě cítila, že takhle to chci udělat, že takhle to jako mám udělat, že to k tomu jako patří, že to je takové fajn doplnění těch výkladů karet. A už po několikáté tady mluvím o těch meditacích, které jsem měla v plánu. Ale já se k tomu jako dostanu, ale nebude to teď hned, na to je potřeba trošku času a trošku toho prostoru a to teď úplně nemám, ale určitě se k tomu dostanu. Já teď možná tady v téhle vaší situaci, já bych doporučila podívat se na YouTube, je toho spousta, podívat se na nějaké meditace, na možná posílení vnitřní ženy. A nebo posílení vnitřního dítěte. Zkuste si afirmovat, zkuste se podívat na to video, co jsem nahrála s těmi afirmacemi. Já myslím, že uvnitř ve vás někde je nějaký blok. Vy, jak kdybyste si myslela a podvědomně možná, jo, že si tu lásku toho nějakého partnera nezasloužíte. A tak si podvědomně třeba do života přitahujete takové ty nepravděpodobné partnery. Partnery, u kterých už na první pohled musí být jasné, že to s nima jako nevyjde. A vy to intuitivně asi jako cítíte, jo? Ale ta vaše energie toho, že možná sama sebe si nevážíte, nebo že možná sama sebe nemilujete, tak to vám do toho života přitáhne člověka, který si vás tak jako nebude vážit a který vás bude jenom využívat. Nenechte si to už líbit. Všichni máme nárok na štěstí, všichni máme opravdu nárok a šanci v životě být milovaní. A všichni si zasloužíme tu lásku, jenom my jsme si to měli prostě přestat blokovat nějakými těmi svými vnitřními bloky. Zkuste se na to podívat, zkuste tam poléčit tu vnitřní ženu a zkuste poléčit v sobě to ženství, zkuste prostě poléčit tu svoji sebehodnotu, jo, to sebepřijetí. Možná se vám během toho vašeho života a možná stáhne už od dětství a třeba se to táhne z té původní rodiny už jako přes několik generací, jo, kdy ty ženy třeba v tom vašem rodě mohly být těmi svými partnery znevažované a mohly žít v nějakých pozicích, dejme tomu, utlačovaných partnerek, v pozicích partnerek pod pantoflem a nechci ani pomyslet na to, co ještě další by to mohlo znamenat. Zkuste to v sobě odblokovat. Zkuste tady tohle, na tohle se prostě zaměřit a můžete použít třeba nějakého kineziologa nebo SRTčko, jo, anebo třeba ty meditace, cokoliv, co s vámi jako zarezonuje. Zkuste to, zkuste prostě na tom zapracovat, zkuste na tom máknout, abyste to nepředávala dál těm dalším generacím, abyste to nepředávala dál těm vašim dětem. Určitě, jestli máte dceru, nebo jestli někdy budete mít dceru, tak určitě byste nechtěla, aby byla v životě nešťastná a aby si prostě do života přitahovala hajzly, promiňte mi to slovo, kteří budou jenom prostě využívat a kteří jenom ošustí, opustí a prostě odjedou někam pryč. Máme tady toho rytíře holí.
Bojeho, milovaného, já se ani jako nedivím na jednu stranu i při tomhle všem, teda svrabu kolem, i při téhle vší bolesti a smutku a depresi kolem, co tu vidím v těch kartách, tak já si na jednu stranu ani jako nedivím tak trošku, že vás tady tenhle člověk přitahuje. Vás přitahuje to charisma jeho, které je tady nepopiratelné a nesporné. To je člověk, který je tak přitažlivý a který má takový magnetismus, že tomu prostě nejde odolat. Tohle je nejhorkokrevnější mužská karta osobní z celého tarotu pro mě. To je prostě takový temperament a taková vášeň a takový oheň, že ono to na jednu stranu nás jako přitahuje, nás ženy, na tom muži, jako tu můru, to světlo, ale na druhou stranu my si můžeme pěkně spálit prsty. A fakt, jako když si nedáme pozor, tak hodně spálit prsty. A tam teda nejde jenom o spálení těch prstů, tam můžeme schořet, jako nám tady prorokoval ten hledač pravdy se zjevením Jana. A tam fakt jako tam fakt může dojít k nějakému průšvihu. On tady tenhle rytíř, on tím, jak je charismatický, on opravdu v nás může vzbudit nějaké naděje. Ale já bych nespoléhala na to, že tyhle naděje mají prostě nějakou vizi do budoucnosti. Jo? Tohle je prostě rytíř, který nám vjede, nebo člověk, muž, který nám vjede do života, zpřevrátí tam všechno vzhůru nohama, prostě ten náš úplně jako přeháže od základů. My jsme najednou tím, jak nás teda okouzlí, tak jsme ochotné, schopné, připravené a velmi rádi bychom ten svůj život jako změnili kvůli němu od základů. Jenomže on se potom může prostě rozhodnout a bez jakéhokoliv možná důvodu, bez toho, aniž by nám to vysvětlil, aniž by nám to nějakým způsobem naznačil, bez slůvka vysvětlení, bez slůvka rozloučení, bez slůvka pozdravu, on se může rozhodnout z toho našeho života odjet zase dál. A třeba zrovna k té svojí stálé partnerce. A pak si třeba může myslet, právě protože on je takový jako temperamentní a sebevědomý, on si vůbec neuvědomuje, že by mohl existovat nějaký důvod, proč po tom týdnu nebo po 14 dnech, kdy teda on se ani neozve a je tam někde s tou naší partnerkou a pak se teda vrátí za náma zpátky, tak on si vůbec ani neuvědomuje, že by tady mohl být nějaký důvod, proč by jsme ho nepřijali zpátky. Proč by jsme zase zpátky s ním teda neměli chtít prožívat tu oheň a ten vášeň a to dobrodružství, které teda do toho našeho života přináší. Když se někomu objeví, nějaké ženě objeví v životě rytířoli, tak mně se chce říct prostě pán Bůh s námi a zlé pryč. On to není špatný člověk, já nechci teda, aby vypadalo, že ho tady haním, ale žít s ním, to je někdy na palici. A mít s ním nějaký vztah, tak to se může tak trošku jako rovnat sebevraždě někdy. Pro něj láska může být třeba jenom taková hračka, jo, kterou lopatička na písku, se kterou si hraje na 5 minut, potom ji odhodí, odloží a prostě jde si hrát zase s kyblíčkem. Takhle on to může někdy brát. A nedivím se vás, že vás přitahuje, protože on tam ten magnetismus má jako fakt hodně veliký, ale hodně veliký. A když říkám hodně, tak tím myslím opravdu hodně. Ale on prostě není zralý. Není zralý na nějaký trvalý vztah, možná na takový vztah, který byste si vy představovala. Tady na tohle chlapa já bych jako nespoléhala, že od něj někdy může přijít něco trvalého. Právě naopak tam může přijít ta beznaděj s tou devítkou mečů třeba, jo. A vy na jednu stranu jste teda držená v tom vztahu, na jednu stranu jste držená teda v té lásce a v té ohromné okouzlenosti tím rytířem holí. A na druhou stranu teda máte s tou devítkou mečů a strach z rozchodu, strach z toho, že teda zůstanete sama úplně. A co vám to přináší? Přináší vám to prostě bolest. Tady tohle je jedna z nejtěžších karet tarotu a jestli tohle jste si na sebe teda naložila, tak vám nezávidím a fakt jako já bych tady apelovala na to, odložte to, fakt to odložte, odložte všechny ty meče, odložte všechny ty hole a pryč od toho. Fakt pryč od toho, protože tohle fakt jako může přinést nějaký hodně veliký citový propad. A může vás to přinášet do panických atak a možná už vám ty panické ataky prostě přišly tady s tímhle, jo.
ale tahle karta může přinášet i nechtěné děti. Jenom tak, jako mám pocit, že by to tady mohlo zaznít, jo, a nějakou interrupci. Možná už to máte za sebou. Odložte to. Už v tom nezůstávejte. Fakt, jako ne. Tady není jedna jediná karta, která by vám radila, která by vám dávala to světlo na konci tunelu. Jo, máte tady dvojku holí, to je prostě ta vaše nerozhodnost. Vy na jednu stranu víte, že vám to strašně ubližuje, že vám to hrozně zraňuje, a na druhou stranu se toho držíte jako čert kříže, jako klíště se toho držíte. Proč? Co vám to přináší? Vy už tam v té ruce, v jedné ruce máte teda tu hůl, které se křečovitě držíte, a to by mohl být vztah tady s tímhle temperamentem, s tím rytířem hůlí. A na druhou stranu vy teda hledíte do té dálky, do té nějaké, dejme tomu, perspektivnější budoucnosti, do těch světlých zítřků, možná na to světlo, kdy vám teda přijde to světlo na konci toho tunelu. A v druhé ruce máte už tu moudrost, máte už to vědění, vy už jako intuitivně víte, že tady prostě není žádná jiná cesta, než jít z toho pryč, nebo se z toho zblázníte. A teď jako co vás tam drží? Co vás tam drží? Tam není žádná, jako tam není nic, co by vám ten člověk dával. Nic, žádná prostě citová naplněnost. Tam není nic. Prázdno, pusto, vákum, nic. A vy možná si říkáte spolu s tou dvojkou holí, když já bych jako chtěla ho teda opustit, ale když, zahoďte to tady, tady tohle, ale když, rozhodněte se, rozetněte to. Možná vám to radí i ta karta poustevník, jo? Že je na čase stáhnout se, možná se tak trošku stáhnout do sebe, možná si udělat tu sebereflexi, a teď si zase dostávám k té radě. Posílit vnitřní ženu, posílit své sebevědomí, udělat si nějaké ty meditace, navštívit toho kineziologa, možná navštívit i psychologa, jo, u kterého si třeba se vypovídáte. I tohle vám může pomoct, cokoliv, co z těchto rád s vámi zarezonuje, a to prostě udělejte, ale vylečte si to srdíčko, vylečte si tady tahle zranění, abyste odstupte od té situace, jo, udělejte si nějaký odstup od toho rytíře holí. A vylečte si to zranění, ať můžete prostě jít zase dál. A ono je možné, že vy potkáte někoho, kdo vám může být tím poustevníkem, tím, kdo vám teda posvítí na tu vaši cestu, tím rádcem. A může to být možná starší člověk, možná to může být starší muž, který vám pomůže. Vy, jak jste takhle zaciklená tady v tomhle, tak vy už možná jako nejste ani schopná z toho najít sama cestu ven. A třeba tady bude někdo, kdo vám podá tu ruku, kdo vezme tu lucernu a provede vás tou cestou. A provede vás a ukáže vám prostě něco, něco mnohem lepšího. Ukáže vám ty situace, které vás třeba čekají, když vy dokážete v sobě ukončit tady tohle. A ukáže vám, že to světlo na tom konci toho tunelu fakt vám tam někde svítí, jenom vy jste to možná neviděla, protože jste měla ten sartohadru na tom dobrovolně na těch očích a nebyla jste schopná a ochotná si to sundat. Já si myslím, že někdo takový vám přichází do života, kdo vám otevře oči, ať už to bude ten kineziolog třeba, nebo psycholog, anebo nějaký kamarád, kamarádka. A rodič třeba, jo, může to být úplně klidně, prostě mamka nebo taťka nebo kdokoliv. A běžte za ním, nechte se vést, nechte se z toho vyvést. Tady v tomhle nezůstávejte, to vám nepřináší nic, než i tady to, co říká teda karta 24, uvízlí v blátě. A mám vůbec jako říkat, co si o té kartě myslím. Tam prostě nějaký slon uvíznul v blátě, možná v bažině, a teďka nemůže se z toho dostat ven. Takhle vy možná si teďka připadáte na té svojí cestě tím životem, jo. A tohle možná tady tyhle pocity ve vás teď jsou. A teďka jak najít tu cestu ven? Obraťte se na nějakou pomoc, protože sama si podle mě už nepomůžete. Já si přečtu ještě, co nám říká ta kniha o kartě 24 uvízlí v blátě. Zastavte se a vychutnejte si zázrak svého života. Uvíznutí je někdy jediný způsob, jak sama sebe donutit zpomalit a rozhlédnout se kolem sebe. Je to vlastně znamení, že máte přesunout svou pozornost z toho, co teď děláte, a zaměřit ji jinam. Když se budete bránit, zabřednete o to více. Není vhodná doba jít kupředu. Teď je výhodné pozorovat okolí. Jasný pohled na vaší vlastní situaci přijde trošku později.
Zastavte se a najděte potěšení v tom, co jste doposud přehlíželi. Zanedlouho budete z bahna venku, ale teď buďte v klidu a vězte. Duch pro vás má plán. Když je tato karta obráceně, připomíná vám, že jste uvízli kvůli tvrdošíné snaze dostat, co chcete, kdy to chcete a jak to chcete. Je asi nepříjemné přiznat si, že směr konání, který jste si vybrali, teď pro vás není tím pravým, ale i tak máte na výběr. Můžete se vzpírat a nedostat se nikam, anebo se můžete na chvilku zastavit, rozhlednout se kolem sebe, pak z bahna vystoupit, smít ze sebe špínu a začít dělat něco jiného. Čeká vás mnohem větší dobrodružství. Poznáte, kdy je čas se do něj pustit. Mám k tomu něco dodávat? Já myslím, že nemusím. Zkuste si z toho, co jsem říkala, vzít to, co s vámi zarezonovalo. Možná mě pošlete k šípku a možná mi řeknete, že to je všechno úplně jinak. Já to beru. Jo, úplně klidně si to může stát. Úplně klidně můžete mít pocit, že tohle, co jsem tady říkala, že není pro vás, že u vás je to o něčem jiném. A můžu se mýlit, samozřejmě. Já nejsem hledač pravdy. Anonymní. Já už se k němu tady nebudu vracet, k tomu člověku, to nestojí za to. Já se vrátím k vám. Já se k vám vrátím ještě k nějakému v nějakém dalším výkladu, teď mě to tak hezky napadlo. A já mám prostě pocit, že ještě ty karty chtějí, aby jsme tady si něco k tomu řekli. Jo, že tady tohle téma milenky ještě není úplně uzavřená věc, že to není ještě uzavřená záležitost. A přestože už jsme teda natočili na tenhle dotaz druhé video, tak já mám pocit, že ještě by mělo přijít nějaké další. Prozatím vám popřeju hodně sil, a hodně štěstí a hodně lásky. A hodně lásky sama k sobě, hodně lásky od těch druhých a hodně lásky k těm druhým, ale dávejte tu lásku někomu, kdo si to zaslouží. Mějte se pěkně. A zítra. Milé milenky. Ahoj.